Schválení programu 9. zasedání Zastupitelstva města Frýdku-Místku. Vážené dámy a vážení pánové, program jednání včetně podkladových materiálů jste obdrželi na CD nosičích, které vám byly vloženy do schránky na podatelně. Na stole máte formuláře k případnému písemnému předložení návrhu usnesení. Chci vás upozornit na bod číslo 5 stanoviska občanů, který proběhne v souladu s jednacím řádem Zastupitelstva města ve 14 hodin. To je po obědě v kavárně Dragoš, který je stanoven na 12. hodinu 30. minutu. Na stole máte informativní materiál přehled schválených transferů z rozpočtu města za rok 2012 4. červnu roku 2012. Vyzývám nyní Dalibora Hrabce, předsedu klubu členů zastupitelstva za nestraníky, aby přednesl informaci o změně ve složení tohoto klubu členů zastupitelstva. Prosím, máte slovo. Jako předseda klubu nestraníků oznamuji zastupitelstvu, že náš klub nestraníků se rozrostl o jednoho člena a pan inženýr Jiří Kajzar je nyní členem klubu zastupitelů za nestraníky. To znamená, klub je 4členný, jinak všechno ostatní zůstává stejné. Děkuji. Já z procesního postupu nyní navrhnu návrh na usnesení, že zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o změně ve složení klubu členů zastupitelstva za nestraníky. Počet členů klubu 4, nový člen inženýr Jiří Kajzar. Zahajuji hlasování. Návrh byl přijat 36 hlasy. Prosím techniku, že mi to tady echo, nedá se s tím něco udělat? Tak, nyní se táží, zda má někdo připomínku nebo návrh na další doplnění programu. Pan inženýr Kučík. Dobrý den, dámy a pánové. Navrhuji doplnit, nebo navrhuji na zařazení dalšího bodu do programu, a sice navrhuji zařadit jako bod 1c informaci o situaci na magistrátu města Frýdku-Místku v souvislosti s 11 obviněními policií České republiky, včetně obvinění inženýra Dalibora Hrabce, náměstka primátora. Krátké zdůvodnění. Jsme neměli překvapení, že počet obviněných se od minula stále rozrostl, takže je jich v současné době již 11, včetně jednoho náměstka. Z 5 členů vedení zůstávají pouze 2. Koalice ani rada města nepřijala k tomu žádné opatření. A v dnešním programu bohužel k tomu také není žádný bod. Přesně před 4 rokem jsem předložil obdobný návrh do programu. Na můj požadavek bylo reagováno tak, že náměstek Pohucký přečetl suchý výčet údajů, co se dělo v období duben-květen tohoto roku mezi radnictví a policií, s tím, že policie zakázala cokoliv dalšího zastupitelům sdělovat a že je tedy zařazení dalšího samostatného bodu bezpředmětné. My však nežádáme ani jsme nežádali o sdělování něčeho, co by mohlo narušit průběh vyšetřování. Jsme však přesvědčeni, že je nutné diskutovat o vzniklé situaci z hlediska politické odpovědnosti, přijetí žádoucích preventivních opatření proti korupčním praktikám, pleticháření s veřejnými zakázkami, klientelismu, úplatkářství a podobně, o kontrolních mechanismech a tak dále. Toto jistě zakázáno policií není a proto navrhujeme tento bod. Já děkuji, poprosil bych pana kolegu, zda by to dal písemně. Další do diskuze pan inženýr Konupka, máte slovo, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. My jsme byli v minulých dnech svědky toho, že byl obviněn z trestných činů náměstek primátora pan Dalibor Hrabec. Máme za to, že to je zcela jiná situace než 10 předchozích obvinění, ať už to byli úředníci nebo podnikatelé. Pan Hrabec byl obviněn ze zločinu sjednávání výhody při výběru veřejných zakázek a z přečinu zneužití pravomocí veřejného činitele. Je zcela běžným zvykem, že v tomto případě platí tzv. Presumpce viny. Politik je zodpovědný a pokud prokáže svoji nevinu, ať se vrátí na svůj post. Již před 3 měsíci jsme na zastupitelstvu v červnu mluvili o tom, že pan Hrabec již nezastupuje
ani voliče, ani spolustraníky Věcí veřejných, za které kandidoval. V podstatě nezastupuje nikoho v tuto chvíli. To je další důvod, proč si myslíme, že je zcela nepřípustné, aby pan Hrabec dále zůstával ve funkci. Já proto vyzývám za klub zastupitelů ODS, aby na funkci náměstka rezignoval. Dříve, než budu pokračovat, prosím pana Hrabce o vyjádření. Není důvod se nevyjádřit. Především. A prosím o to zvláště Petra Kolůbku, aby nespojoval mé obvinění se všemi ostatními obviněními. To jsou naprosto samostatné kauzy. I tak, jak on to formuluje, že jsem byl obviněn ze sjednání výhody při zadávání veřejných zakázek, to není to pravda. Jedná se o jednu jedinou zakázku a jediný, kdo operuje tímto způsobem, je on. Je to prostě lež. Já jsem žádnou výhodu při zadání veřejné zakázky nesjednal, na tom si trvám a z tohoto pohledu nevidím důvod vstupovat. Samozřejmě si uvědomuju, že to je politicky nepříjemné a hned první den, kdy jsem obvinění převzal, jsem nabídl svou funkci koalici. Ta koalice se s tím nějakým způsobem vypořádala tak, že zůstávám a já proto neodstupuji. Děkuji. Chtěl bych říct, že čerpám především z policejních zpráv oficiálních, z výstupů státního zastupitelství a tak dále, takže to jsou zcela oficiální záležitosti. My nejsme ani policie, my nejsme ani vyšetřovací orgán, takže pokud jsem něco citoval, je to přesně z těchto oficiálních výstupů, to by si pan Hrabec měl uvědomit. Myslím si, že v tuto chvíli možná pochválit i ČSSD, která ve svých stanovách má upravený tento mechanismus, víte sami, proběhlo tiskem a již mnohokrát v souvislosti s obviněním, pokud to byl člen strany, výkonný výbor mu odebírá, pozastavuje členství až do doby vyjasnění. Tento mechanismus bohužel u pana Hrabce nelze využít, protože ho nemá kdo odvolat, protože nad ním žádný politický subjekt nestojí. Myslím si, že příkladu politiků obviněných, kteří odstoupili okamžitě ze svých funkcí v republice, bychom našli mnoho. Možná poslední z nich je paní Vlasta Parkanová, která se vzdala funkce místopředsedy sněmovny. Takže to není nic mimořádného ani zvláštního. Pouze pan Hrabec svým jakýmsi individuálním výkladem a neustálým vysvětlováním, jak je čistý, tak nějak odhání pozornost. Takže já navrhuji, abychom do dnešního programu zařadili bod 1D, odvolání náměstka primátora statutárního města Frýdku-Místku Ing. Dalibora Hrabce z funkce. Děkuji, poprosím vás stejně jako vašeho kolegu, výborně. Děkuji. Další do diskuze pan inženýr Švejkovský, prosím, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já rovněž bych chtěl do dnešního programu zařadit bod 1E, a to informace kontrolních mechanismů města o výsledcích z dosavadního šetření k současným kauzám na magistrátu ve Frýdku-Místku. Jako důvod samozřejmě je, že i po několika měsících nejsou žádné výstupy k dispozici. To myslím, že i dneska můžu říct, že ani v kontrolním výboře, takže naše požadavky jsou ignorovány, případné dílčí výstupy z vnitřního auditu si doufám říct, že jsou do dneška zatajovány. Předám. Děkuji, pan inženýr Martin Štetla. Já navrhuji doplnit bod 2i. A jedná se o poskytnutí dotace společenství osob nevidomých a slabozrakých ve výši 10 000 korun. Důvodová zpráva z toho důvodu. Tato skupina, která tady na území města sdružuje zhruba 300 klientů, každý rok žádá z rozpočtu města dotaci zhruba o 30 000 korun. V posledních letech
Ta dotace byla pokrácena na 20 000 korun a letos nedostali dotaci žádnou. Jedná se o dotaci na sociálně aktivizační služby. Pro představy, zejména teda koaličních zastupitelů, se jedná například o zajištění nebo pro financování jízdenek nebo nějakých vstupenek do, vedu jeden příklad za všechny, do muzea Kopřivnice, kde tito lidé mají umožněno podívat se na tyto expozice, nebo respektive podívat se, navštívit tuto expozici samostatně a můžou se seznámit s těmi exponáty i jiným způsobem než pouze zrakem. Proto navrhuji, aby zastupitelstvo přijalo usnesení, že tím pro letošní rok poskytuje dotaci ve výši 10 000 korun. Jako zdroj nabízím fond primátora, ve kterém byl zůstatek k 22. srpnu, byl zůstatek ve výši 124 000 korun. Písemně návrh na usnesení doručím. Já se vás, pane kolego, zeptám jenom na takovou technickou věc. Standardně to probíhá tak, že musíme nejprve začlenit do rozpočtu města finanční prostředky, které můžeme uvolnit a následně schvalujeme smlouvu. Vy žádáte o zařazení do rozpočtu města anebo o schválení smlouvy. Máte smlouvu připravenou? Ne, žádám o zařazení do rozpočtu. Tak v tom případě bych navrhoval, abyste svoji připomínku vznesl v bodě 2a, mám pocit, kdy budeme schvalovat třetí změnu rozpočtu. A tam o tom můžeme hlasovat. Dobře. Jo? Děkuji. V tuto chvíli diskuzi končím, poněvadž není nikdo další do diskuze přihlášen. Jako předkladatel v souladu s jednacím řádem tohoto bodu 1a si nyní dovoluji pronést závěrečné slovo. Zazněly tady 3 návrhy na usnesení, které se de facto týkají všechny 3 tzv. Kauz na magistrátovém místku. Na minulém zasedání zastupitelstva jsem přednesl stručný přehled informací o tom, co se událo. Já v tuto chvíli začnu obdobně. Od posledního zasedání zastupitelstva města Frýdek v Místech dne 4. června 2012 vás informuji o námi dostupných informací z trestních řízení. 4.6. na magistrát města Frýdku Místku byla doručena žádost Policie České republiky Frýdek Místek o poskytnutí součinnosti ve věcech vnitřních norem magistrátu města Frýdku Místku a zákona o finanční kontrole. 6. června magistrát města Frýdku Místku poskytnutá Policii České republiky součinnost ve věcech osobních spisů obviněných zaměstnanců statutárního města Frýdku Místku. 6.6. na magistrát města Frýdku Místku doručena žádost Policie České republiky o poskytnutí součinnosti ve věcech konkrétních výběrových řízení od roku 2008 do současnosti. 11. června na magistrát města Frýdku Místku doručena vyhýbavá odpověď státního zástupce Hradila ohledně žádosti statutárního města Frýdek Místek ve věci možnosti úhrady faktury prošetřované veřejné zakázky. 13. června na Policii České republiky provedeno podání vysvětlení v trestní věci náměstkem primátora magistrem Michalem Boguckým. 13. června magistrát města Frýdku Místku poskytnuta Policii České republiky součinnost ve věci vnitřního kontrolního systému magistrátu města Frýdku Místku. 14. června na Policii České republiky provedeno podání vysvětlení v trestní věci náměstkem primátora inženýrem Daliborem Brabcem. 19. června magistrát města Frýdku Místku poskytnuta součinnost Policii České republiky ve věcech konkrétních výběrových řízeních od roku 2008 až po současnost. 19. června statutární město Frýdek Místek žádá okresní státní zastupitelství o osobní účast státního zástupce při otevření a posuzování nabídek prošetřovaných veřejných zakázek, a to z titulu neoddiskutovatelné transparentnosti těchto otevřených zadávacích řízení. 19.6. statutární město Frýdek Místek žádá Policii České republiky o osobní účast vrchního inspektora při otevření a posuzování nabídek prošetřovaných veřejných zakázek, a to z titulu neoddiskutovatelné transparentnosti těchto otevřených zadávacích řízení. Toto bez reakce ze strany Policie České republiky. 20. června magistrátu města Frýdku Místku doručena zamítavá odpověď okresního státního zastupitelství ve věci žádosti statutárního města Frýdku Místku o osobní účast státního zástupce při procesu otevření a posuzování došlých nabídek u zadání prošetřovaných veřejných zakázek. 21. června na magistrát města Frýdku Místku doručena žádost